Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska jsem v Karlových Varech, konkrétně na Gétově vyhlídce, kde se dneska otvírá úplně nový G-trail, takže dneska se budeme podívat na to, co tady vlastně vyrostlo, a zajímavostí je, že tohle je takzvaný městský trail, to znamená financovalo to město, což si myslím, že je super počin, a doufám, že takovýchto projektů bude čím dál tím víc. Takže dneska hlavní program, půjdeme se podívat na to, co tady vlastně vyrostlo. A vzhledem k tomu, že je tady i nějaká oficiální otvíračka, tak jsou tady dneska speciálně i autobusy na šatlování, takže si to tady užijeme bez šlapání. Samozřejmě běžně v tom provozu tyhle ty traily tady budou připravený na ten klasický endurovej styl, takže vyšlápnout si to za svoje nahoru. Ale dneska, jak jsem říkal, máme to štěstí, máme tady i šatly, takže pojďme jezdit, pojďme se podívat, jak to tady vlastně vypadá. Kola zde ve Varech, v tomto místě je vybudována. Super! Yes! Jdem? Tak dávej. Tak se na to půjdem podívat. Jedu za Kubou Melicharem, ten dá pevňáčku. Ty kráso, tady nějaký možnosti různých průjezdů. Okay. Sekce a teďka nás tu čeká nějaký skočky. Jdeme rovnou. OK. Lehká rock garden a do dropu. Je trošku sucho, tak je to takový kouzavý. Teďka lehký hip. Džiach. Wow. Ale nechtěl jsem tě v tom nechat. Tak jsem si vzpomněl, že jsem si neodevřel tlumič. Jakoby říká, ty vole, to nějak drncá víc než se předtím. Tak a teďka jedeme do druhé půlky tohohle trailu. A tady to začíná takovou rovinatější pasáží, takový transfer kousek, než se dostaneme do části, kde to zase pojede z kopce. A tady budou pak i nějaký skočky. A tak už jsme tady a teď už to zase trošku víc pojede. Chce manuálek, hop. Transferu. No, tady to je docela pěkný. Ty kráso, trošku jsem tě dojel. Thank you.
blížíme se pomalu ke konci. Tady Rock Garden asi vynecháme. Drncačky teďka můžu klidně vynechat. OK. A jsme dole. Jdeme na pětku, ne? Dozadu, jako na školním výletě vždycky největší frajeři. Tak to je všechno z toho G-trailu v Karlových Varech. Samozřejmě velký palec nahoru za tenhle ten počin. Můžu jedině tleskat takovýhle aktivitě, že městem podpořený a zafinancovaný trail vzniknul a kéž by takovýhle spotů bylo víc, protože častokrát ty endurový lokality zvlášť jsou takový někdy na hraně legálnosti, takže pokud vznikají takovýhle místa, je to skvělý a bylo by super, kdyby třeba každý větší město mělo něco takovýhleho. Takže ještě jednou díky moc za pozvání, bylo to skvělý a dneska jsme tady v Rich Paradise, to znamená tréninkový zázemí, airbagy a já si vezmu dirťáka a půjdeme tady potrénovat nějaký triky. Sladkou tyčinku. A teďka bychom ještě mohli dát pár skoků z toho velkého rozjezdu a z velkého odrazu. Tak pomalu se blížíme k závěru dnešního videa. Dva dny ježdění, samozřejmě skvělý poježdění v Karlových Varech na tom G-trailu. Jedině víc takovejhlech počinů, ať máme kde jezdit, ať rostou nový traily, to bylo super. A pak samozřejmě lehkej trénink do airbagu, nějaký zopakování, aspoň takových základních triků. Říkal jsem si vlastně, že z těch videí to teďka možná vypadá, že už normálně jezdím, ale není to úplně tak, pořád mi to zápěstí dělá docela velký problémy a ještě to bude docela dlouhá cesta, omezuje mě jak ta pohyblivost, tak ta síla a v podstatě nejsem schopný jezdit úplně každý den a nějaký delší věci, jezdím třeba jednou za 3 dny a musím to trošku zkracovat ty session, takže ten airbag super v tom, že si můžu aspoň nějakým způsobem udržet ty základní triky a že doufám, až se vrátím na nějakou úroveň s tou rukou toho, že to budu moc zase tlačit dopředu, tak aspoň nebudu muset začínat úplně od nuly. Takže to takový lehký update, nechci to vytahovat v každém videu, ale říkal jsem si, že pár slov bych k tomu ještě mohl říct. Pro dnešní video úplně všechno, doufám, že vás to bavilo a vidíme se zase příště. Mějte se pěkně a čus!